Takže čus, vítejte při dalším jakoby novým videu, což bude gameplay, ale nevím jakože jak budou pravidelně vycházet tyhle gameplaye, ale vím, že aspoň jednou za čas bude, aspoň třeba GTAčko, takže tam jsou libový motorky, tam jsou fůzky. A doufám, že si video užijete a prostě, nevím, prostě si užijte video, nevím, prostě nevím. Tam jsou fůzky, nevím, jsou fůzky, chci být, jsou fůzky, to nemůže být, já můžu rád takový den. Tohle zrovna, víte jak. A teď to vyjedeme. A dáme tu věci. Tak to ne, ne. Bum. Tak to asi debil to dál. Demagor. Nevím, který mě uvěří výpustit. Ne, ale když to. Jenom se opučím. No, tak já jsem to zajímavé. Tak to musím nic. To zkusíme se mít. Já poprvé našel věsně. Jo, a kde mám jako... Hej. Debila, už jsme dovnitř.
mám dostat asi dovnitř tohle, nechápu. Já to mám vymyšlené. Tak, přesně tak. Teď si počínám nějaký vyšší auto, až to projede. Jak se mi tu dodat, klidně. Nechci. Držu. Tak to není. Dodávku mi dejte. Mrdě. Kdo má tady zbraň teďko, ty hajzlu, tu jeden. No tak mi se na to. Abychom si mohli krásně cednout. Tak počkáme na dole. Ty krásná. Policajti dnešní dobu jsou už fakt ne. Rozmačce. To je co dobrá. Aha, já. Tak, jo, krásně jsem zaparkoval. Konečně. Tak, teď mi nezastaví sračky. Se můžu snažit sebe víc. Ale už mě nezastavím. No, tak, oh shit. No to ne, ne. Jsem fakt blbej, proč jsem se stavil? No ne. Ne, pusťte mě.
Vím. Dělaj. To nesnáším. Vždycky, když hraju GTAčku, tak to stále. Já tady nemám žádný zbraně, tak to se vezmu. Máš? Nemáš? Máš prachy aspoň? Nemá ani prachy, to je sračka. Pojď, pojď mi kolo, dej to. Kdybyste věděli, jak já jsem dobrý kolař. Kdyby jsem nemá byl, ty vole brácho, sorry. V nějakým skateparku, jak vám hodím double backflip jako v pohodě, jo? To si nemyslíte, že ne. Protože já bych to dal, jo? Ohu, tak ten narazil. Tak to je mega. Tady by měla být, pokud se nemáš, nemedlí. Tady by někdy měla být. Ty krásný uhlí. Jo, sanitka. Já vím, kde jsem. Teď jdem nahoru. Ty krásný, ale tady jsme měli to. Já jdu ke mně do mě. Prostě. Co to je? Cože? Musím najít ty bydlo, protože já jsem to nezapomněla. Počkat, musím jít vypravit. Aby nechtěl tak, aby ne. Tak, to potřebuji dopravit.
to kurva bylo? To auto, ne! Ne, mamo já. Yes. Musím najít to zvon. Tati, mami, jsem doma, kde jste? Tady jsem. Mami, tati, kde jste? Tady jsem. Mami, tati, kde jste? Tady jsem. Nevím, uložíme si hru. Úplně nahoře. Takže doufám, že se vám video líbilo, protože tu těch videí budu dělat víc, protože mě ty let's play začaly bavit. No, takže dejte like, jestli se vám líbilo, napište do komentů, co bych mohl vylepšit a zlepšit a zatím čus u dalšího videa.